Takže ahoj lidi, já vás vítám u nového tutoriálu z Fortnite a dneska si ukážeme, jak vyskočit víc nahoru s pomocí bounce padem a launch padem. Tak a tady jsem se tak hezky připravil, takže budeme potřebovat tenhle plácek, nebo jak se to jmenuje, a budeme potřebovat takhle schody, dáme takhle nahoru a na to dáme takhle bounce pad, jo? A hnedka naproti, nebo zatím, prostě naproti, dáme ten bounce pad, teda launch pad, a takhle si stopneme mezi to a pomalu půjdeme na ten bounce pad. Tak, a vidíte, že mě to vyhodilo víc, než je normálně. A teďka vám ukážu normální launch padem. Vidíte? Jenom takhle málo. Ještě vám to jednou ukážu. Pomyslí. Vidíte? Takže takhle, když to... Tak můžete rychle prostě stavit takhle schody, rychle si to tady hodíte, tady to. Rychle si tady uděláte tohle, tohle. Takhle si dáte to a vyskočíte a letíte. Jo? Takže loučím a čus! Tschüss.